Ano. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Ano. Co žádáš? Sbírám. Zdáš blovým zvěrám. Jsem vykonavým zvěř. Zdáš blovým lovím zvěř, lovím zvěř. Ano, pravdu ano, díš. Lovím zvěř. Vykonám to. Budíš. Lovím zvěř, jsem pravdu připraven. Pravdu čepu dřevo. Co žádáš? Ano, lovím zvěř. Lovím zvěř. Zdař Bůh, co žádáš? Stavím. Co žádáš? Čepu dřevo. Ano, lovím zvěř. Jsem připraven. Zdař Bůh, co žádáš? Vykonám lovím zvěř. Ano. Stavím. Zdař Bůh. Jsem připraven. Čepu dřevo. Čepu dřevo. Co žádáš? Žádám to. Stavím. Ano. Sbírám. Stavím. Žádáš? Sbírám. Jsem připravena. Zdař Bůh. Ano. Sbírám. Ano. Sbírám. Jsem připravena. Sbírám. Jsem připraven. Zdař Bůh. Sbírám. Ano. Sbírám. Stavím. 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 Sbírám. Co žádáš? Jsem připravena. Ano. Co žádáš? Jsem připravena. Stavím. Lovím zvěř. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Jsem připravena. Budiš. Ano. Pravdu díš. Co žádáš? Lovím zvěř. Sbírám. Sbírám. Lovím zvěř. Co žádáš? Sbírám. Jsem připravena. Jsem připraven. Budiš. Vykonám to. Budiš. Sbírám. Co žádáš? Sbírám. Zdař Bůh. Vykonám to. Co žádáš? Sbírám. Jsem připravena. Pravdu díš. Ano. Lovím zvěř. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Lovím zvěř. Ano. Stavím. Co žádáš? Lovím zvěř. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Stavím. Ano. Robím v dolu. Zdař Bůh. Stavím. Zdař Bůh. Ano. Co žádáš? Čepu dřevo. Jsem připravena. Lovím zvěř.
Zdáš Bůh. Ano, zdáš Bůh. Jsem připravena. Co žádáš? Sbírám. Zdáš Bůh. Ano, lovím zvěř. Co žádáš? Sbírám. Jsem připravena. Sbírám. Co žádáš? Co žádáš? Zdáš Bůh. Ano. Zdáš Bůh. Ano. Robím v dolu. Štěpu dřevo. Jsem připravena. Zdáš Bůh. Stavím. Co žádáš? Stavím. Zdáš Bůh. Štěpu dřevo. Ano. Štěpu dřevo. Zdáš Bůh. Stavím. Ano. Budiš. Štěpu dřevo. Co žádáš? Štěpu dřevo. Ano. Sbírám. Jsem připraven. Sbírám. Zdáš Bůh. Štěpu dřevo. Co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Stavím. Ano. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Jsem připraven. Ano. Zdáš Bůh. Budiš. Čepu dřevo. Ano. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Zdáš Bůh. Ano. Pravdu díš. Štěpu dřevo. Stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Co žádáš? Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Stavím. Ano. Budiš. Robím v dolu. Žádáš. Stavím. Ano. Robím v dolu. Zdáš Bůh. Stavím. Žádáš. Ano. Stavím. Zdáš Bůh. Ano. Vykonám to. Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Stavím. Stavím.
Ano. Robím v dolu. Stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Ano. Ořu zemi. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Zdař Bůh. Ano. Vykonám to. Stavím. Co žádáš? Budiš. Stavím. Ano. Jsem připraven. Štěpuj dřevo. Stavím. Co žádáš? Zdař Bůh. Budiš. Stavím. Ano. Robím v dolu. Štěpuj dřevo. Štěpuj dřevo. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Ano, robím v dolu. Žádáš. Robím v dolu. Budiš. Ano. Pravdu díš. Stavím. Co žádáš? Pravdu díš. Stavím. Stavím. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Ano. Co žádáš? Stavím. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Stavím. Jsem připraven. Ano. Stavím. Co žádáš? Tudíš. Stavím. Zdař Bůh. Čepu dřevo. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Stavím. Zdař Bůh. Ano. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Stavím. Jsem připraven. Zdař Bůh. Stavím. Co žádáš? Zdař Bůh. Vykonám to. Ano. Pravdu díš. Stavím. Zdař Bůh. Robím v dolu. Co žádáš? Robím v dolu. Co žádáš? Robím v dolu. Jsem připraven. Stavím. Ano. Stavím. Ano. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano. Ano. Stavím. Vykonám stavím. To. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Ano. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Co žádáš? Budiš. Vykonám to. Pravdu díš. Stavím. Jsem připravena. Ano. Stavím. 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 Jsem připraven. Stavím. Stavím, stavím, stavím. Ano. Štěpu dřevo. Jsem připravena. Robím v dolu. Budiš. Stavím. Ano. Stavím.
Stavím. Jsem připravena. Robím dolu. Stavím. Robím dolu. Ano. Robím dolu. Ano. Pravdu díš. Stavím. Jsem připravena. Čepu dřevo. Pravdu díš. Stavím. Ano. Čepu dřevo. Robím dolu. Ano. Zdař Bůh. Čepu dřevo. Robím dolu. Co žádáš? Stavím. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Stavím. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Co žádáš? Stavím. Ano. Stavím. Vykonám to. Zdáš Bůh. Stavím. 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 Ano. Budiš. Robím v dolu. Jsem připraven. Stavím. Jsem připraven. Stavíš. Vaším službám. Do útoku. Ano. Do zbraně. Ano. Což vykonáš? Stavím. Co přikazuješ? Bojujme. Vaším službám. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Vaším žádám. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuje? Ano, pane. Ano. Ano. Co rozumím. Ano, rozumím. Žádá. Ano, pane. Stavím. Vaším službám. Rozumím, ano, pane. Žádáš. Rozumím, ano, žádáš. Pane. Co žádáš? Zdáš Bůh nám to. Stavím. Co žádáš? Ano, zdáš Bůh. Pravdu Bůh. Stavím. Žádá, ano, pane. Rozumím, žádá, rozumím, žádá. Ano, pane. Ano, rozumím, ano, pane. Rozumím, ano, pane. Rozumím, žádá, rozumím, pane. Co přikazuješ? Do zbraně. Vaším službám. Do útoku. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano, stavím. Ano, žádáme. Do zbraně. Co přikazuješ? Bojujme. Vaším do zbraně. Co přikazuješ? Bojujme. Do zbraně. Ano, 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 rozumím, žádá. Bojujme. Ano, do zbraně. Vaším do zbraně. Ano, bojujme. Ano, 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 rozumím. Ano, přikazuje. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, zbraně. Bojujme. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Do útoku. Ano, ano, rozumím. Bojujme. Do útoku. Bojujme. Jsem připravena. Co žádáš? Dolu. Stavím. Co přikazuje? Do útoku. Ano. Do zbraně. Co přikazuje? Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš? Bojujme. Do útoku. Vaším službám. Bojujme. Do zbraně. Ano, ano, rozumím. Ano, pane, ano, pane. Do zbraně. Co přikazuješ? Rozumím, ano, pane, ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Ano. Bojujme. Co přikazuješ? Rozumím, ano, pane. Ano.
Zdařbuješ. Ano, jak žádá, rozumím. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano, jak žádá, rozumím. Ano, pane. Bojujme. Rozumím, žádá, rozumím. Ano, jak žádá, co přikazuješ? Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. Bojujme. Ano. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Jak žádá. Do útoku. Do zbraně. Ano, pane. Ano, pane. Jak žádá. Do útoku. Ano, jak pane. Žádá, bojujme. Do zbraně. Ano. Do útoku. Do zbraně. Do útoku. Bojujme. Do útoku. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano. Bojujme. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano.